Ahoj, já jsem Nikolas a vás zdravím u nového videa z naší série NHL21 mod organizace za Quebec Sharks. Dneska se podíváme do prvního utkání sezóny NHL proti Vegasu. Nějak záhadným způsobem jsem omylem odsimuloval zápas na farmě, kde jsme prohráli 5-1, jediný gol dal Adam Erne. No a my se dneska jako hned na začátek podíváme na nějaké hráče, které tu mám dané v sledovaných, protože bych chtěl někoho přivést. A to buď někoho z hráčů Foligno, Jannik Gourde, Chytil, Suzuki, Chlapík a Kriuk. A ještě Lafreniere, pardon. Já bych zkusil přivést tady Jannik Gourde. Je to buď centra anebo levé křídlo, nebo Nick Foligno, jeden z těch dvou. A pojďme si zkusit Jannika Gourda tradovat za položku, ale ty záleží za koho. Buď tady dáme nějaký výběr pro draft, třeba 2021 to ne, 2022 bychom mohli dát. Toto třetí kolo a mohli bychom zkusit dát tady první kolo a navrhnout trade. Poslal na farmu, dobré. A trade přijal! Je to tam Jannik Gourde. Přistupuje k nám. Z Tampa Bay. A potřebujeme, co potřebujeme. Ve formacích, upravit formace, tak. A tady. Tak tady dáme teda mimo soupisku Jannik Gourde naradit ve všech formacích. Dal bych ho takhle. Zkusil to takhle, že Aston Reeves bude hrát na tom křídle. Takhle bych to zkusil. Takže super, Jannik Gourde k nám přichází, tím pádem bohužel její pitlík půjde na farmu momentálně. A jo, vrhneme se teda do prvního utkání a uvidíme se na stadioně. Zdravím vás z našeho domácího stadionu Sharsk Areny, kde dneska odehráme první historické utkání sezóny NHL mezi Vegasem, teda proti Vegasu, v naší bráně Péťa Mrázek. Dal jsem mu přilbu za tým, v kterém hraje, což je Carolina, akorát jsem to dal z farmy. Robin Lehner na druhé straně. Dal jsem to z farmy z toho důvodu, aby to jako neměli dva stejní golmani, stejné přilby. Přivedli jsme teda těsně před začátkem prvního utkání novou posilu Jannika Gourdeho z Tampa Bay. Utkání nám začalo, myslím, že v cíle majitele máme, že máme vyhrát první domácí utkání. Takže o to se určitě pokusíme dneska. Už jdeme dopředu, tady Taylor Hall. Kreider zkusí dojet za kotoučem, ale tam byl Shea Theodore. Schmidt, Duggler bojuje. A Kreider, Nutivara, Dan. A Nutivara bude pálit a Lehner. První zákrok. Ještě jsme udrželi pásmo, Hall, Kreider, ale rána zblokovaná, Marchessault, Theodore, ty jsme ho tam zamkli s dvouma hráčema, ale přece ne. Tak budeme mít kotouč my. Ještě Duckler, Kreider, Nutivara, Vince Dan bude pálit a Lehner podrží. Začali jsme dobře, drželi jsme je teďka dlouho a tady už Jannik Gourde. Hnedka ve druhé formaci. Karlsson. Pacioretty, ale skvěle obrana. Jakub zbořil to, vyřešil. Ještě ale Karlsson. Ta naše nahrávka nebyla úplně výborná, ale opět. Jakub zbořil. Na něho je spolech a tady Jakub vrána. A zkoušel na Gourdeho propasírovat kotouč.
A zbořilová dělovka, no, tak zase taková dělovka to nebyla ještě, ale kaše. Bořil. Nenapřáhne se. Pacioretty mu v tom zabránil. A teď tady výborně. Výborná spolupráce. A Alex Glebov. Udrží kotouč? No, neudrží. Stephenson. No zatím hrajeme lépe. Vegas nemá moc dobré nahrávky. Ale tahle naše nahrávka taky nebyla dobrá, touch. Ale opět prostě jsme jim zebrali kotouč. Holden. Holden. Pozor, Holden. Dělá si prostor. Matthew Joseph. Ne, Van Riemsdyk, ne, tohle bude zakázané uvolnění. Škoda. Pište do komentáře, jestli budete chtít aj nějaké videa z farmy. Že bych dal jako třeba zápas na farmě a na, v NHL jako v jednom díle. Nebo jestli chcete třeba dva zápasy. Jen v NHL a farmu simulovat. Myslím si, že na té farmě to bude těžké, protože moc dobré hráče tam nemáme. A myslím si, že jestli vyhrajeme nějaký zápas, tak budeme opravdu dobří. A teď pozor. Cody Glass tam byl. Tam je ještě aj Dominik Simon. Ježíš, teď mi zase ten ovladač úplně vybruje, strašné. A pozor, Simon se dostal ke střele, ještě jedna. Perfektně mrázek. Roy. Teďka nás trošku zamkli tady. V našem obraném pásmu Cody Glass, Holden. Výborně zbořil, výborně. Van Riemsdyk a jedu. Zbořilová dělovka, škoda. Cody Glass. Marchessault. Roy. Glass. Marchessault. Výborně, máme, máme. Glebov. Ne, Glebov, já nevím. Na to, jak vypadal dobře, tak pak myslím, že šel z 87 ratingu na 81. Teď škoda, že ta nahrávka nevyšla a tohle bude zakázané uvolnění. Nebude? Co? To mi neříkej, že to bylo protečované. Stone zachytil naši nahrávku a jsme zachytili zase my jeho. Van Riemsdyk. Tam si najíždí Colvin Dehan. Ta rána mu bohužel vesedla taky, že šla vedle. Stephenson. Ježiš, teď nám tady projel Stephenson a vrázek. Máme konec první třetiny, stav 0-0. Hodně vyrovnaná. Třetina na začátku jsme tlačili my, potom nás tam Vegas na 3-4 minuty semklo v našem obraném pásmu. Vedeme na střely, osobní souboje taky vedeme. Bude to zajímavé utkání. První zajímavé utkání, uvidíme. Opět na úvodním vazování Chris Kreider. Ale tohle vazování bude prohrané, bohužel. Ale Duckler hnedka výborně vypíchnul puk. Musí se tady nějak obtočit, dá na modrou. Nutivara bude pálit, Lehner opět vyráží. Jeho. Opět Nutivara, jde kotouč, Duckler. Dorážel, ale Lehner drží. Škoda, to byla dobrá bomba. Ryder na vazování. Bohužel v hazování nám nevyšlo podle představ. Marchessault. Schmidt, Stone. Dobrá zadovka na Marchessaulta, který vypálil tvrdě. A teď tady Nutivara. Ujíždí. Ne, ale nahrávka na Ducklera byla zblokovaná. Pacioretty, Schmidt. A teď pozor, Mark Stone a mrázek. Skvěle. A znovu mrázek. Výborný. McNabb, Stone a teď už je to gól. Tady zase tam jsme špatně nahráli, oni to tam chytli. No a je to Marchessault, který otevírá. Skoro v dnešním utkání, tam ta špatná nahrávka, tady byl úplně sám a to už bylo jednoduché zakončení.
Jonathana Marchessaulta. No, vypadalo to nadějně a zase to vypadá na období z té přípravy, kdy zase prohráváme jako první. Reeves, Mrázek teďka pokryl tu střelu. Jany Gurt. No ale tak tady po křídle to nepůjde. Ještě ale napadá, výborně. Jany Gurt. A teď se to nějak odrazilo Glehnerovi, který drží. Bude to aspoň v hazování. Glebov. Zkusíme vyhrát na Dehana, ten přenechá Zbořilovi a ten zkusí dělovku. Zbořil. Rinsdijk, ty brďo, nahození. Nakonec to bylo úplně něco jiného, než jsem chtěl. Ale byla z toho dobrá šance. A Rinsdijk. Ještě ale dívejte, se to tam nějak odrazilo a opět Lehner musí držet. Teď ten puk si dělá úplně co chce. Glebov, Josefan, Rinsdijk. Musíme vyhrát na Kulikova. Glebov a vazování, to je úplně hrozné. A Čiorety nesměl Kulikov pustit a přece jenom pustil a musel to až vyřešit. Van Rinsdijk. A teď výborně Kulak vypíchnul kotouč přímo. Na najíždějícího Glebova. Lehner ještě stihnul rozehrát. Gudas. Karlsson a teď pozor 2-1. Výborně Brad Kulak. Teď výborně, pojď Kulikov. Kulikov zkusí tvrdou ránu. Rozsvištila ještě Kulak. Namestnikov doráží všichni, co tam byli, tak doráželi, ale ne. Roy, Simon, hů. McNabb. Simon, Roy. A Mrázek. Fantasticky. A Stone Reese, ale dívejte, ten puk tady normálně skáče, lítá všechno. To je nemožné. Simon. Roy. Ježišmarja. Dorážky, odrazy. Já mám snad pocit, jak kdybych hrál FIFU. Jany Gurt navazování, bylo by dobré srovnat v druhé třetině. A tohle Dan nebude mít. Ší Theodor. Schmidt. Šťastný. Dobrá klička, Stone. Ne, to se mu nepovedlo, což je pro nás jedině dobře. A tady vrana. A kaše. Ne, ani tentokrát. Tak to už teda nevím. Ta střela sice byla slabá doprostřed, ale mohla být lepší, no, nevadí. Dan a jeho tvrdá rána, ale Lehner prostě. Co na to říct, lidi? Marchessault. Schmidt. Tasný, Theodor. Marchessault, výborně Nutivara, výborně. A jedu. Podívejte se na Nutivaru, jakou má rychlost. Dakler, Deko, to už Nutivara doráží Lehner, ale stejně ho má. 40 vteřin před koncem druhé třetiny. Tlačíme teďka, tlačíme, jenomže toho nevyužijeme prostě. Dehan, rána zblokovaná. Theodor. Tady musíme dávat bacha na najíždějícího Reevese. Anthony Duckler, Anthony Duckler. Ale škoda, já jsem se nedíval na čas, udělal jsem kličku. A mě zapískal konec, ach jo. Škoda. Nevadí, no nic, pojďme do třetí třetiny, stále je to jenom 1-0, je to o jednu branku. Šance máme, mohli jsme už dávno vést, mohli jsme vyrovnat, takže doufejme, že teďka to vyjde. Teď se o to pokusí Duckler, dobře mířená střela, ale Lehner tam měl pravé rameno. Ryder,
Duckler opět vypálil, ale zblokovaně. Nebo zblokovaně, co to melu, zblokovaná střela. Offside. Tam je offside, který zastavil Vegas v útoku. 14-9 vedeme na střely. Tohle Nutivara nemá. A je z toho výhoda. Nevím, co tam bylo za faul, ale dobře. Tak na to si teda počkám. Nedovolené bránění. Je to Markus Nutivara, takže také první oslabení, které nám dost může zavařit. No, nevím, nevím. Ale jestli tohle bylo nedovolené bránění, OK. Hrajeme teda ve čtyřech. A gol. Ty vole, to není možné toto. Pol šťastný. Okamžitá nahrávka, krásná střela. 0-2. Žitá přesilovka a toto. Bude teda těžké už otáčet. Sice máme 17,5 minuty. Ale tady tenhle gol. Já jsem to čekal, že prostě oni tu přesilovku využijí. Já to čekal. Tady tenhle gol nás prostě ještě více rozhodí. Já už nevím, jako, jak mám vyhrávat, jak? Vince Dan. Nutivara, ne. Zas nic. Pacioretty. Kaše, Kreider, ne. Ještě Vrana bojuje. Má kotouč. Dehan pálí, Lehnerová lopačka. To je prostě střelá lopačka, nebo vyrážečka, nebo já nevím. Nebo zblokovaná střela. Ale gol, to prostě ne. Jany Gurt. Ten taky není dneska schopný vyhrát vazování. Já chápu, že je to tvůj první zápas hochu u nás, ale musíš si zvykat. Tač. Tam Dehan vypíchnul. Reeves. Že by Kaše něco vymyslel. No, to teda vymyslel toho až moc. Ještě ale Kaše dělá si tu prostor, ale ta nahrávka neměla jít na Vránu, měla jít na Gurdeho. Stephenson. A dívej, jo. To prostě přijde tač. Dobré, dobré, mrázek drží. Ještě nám dává nějakou tu naději na vyrovnání. A teď už ne. Teď už ne, je tu Alex Tač a 3-0. A tady to je vymalováno. Tady to je vymalováno. Pochybuju, že za 10,5 minuty 0-3 vyrovnáme. Ale bohužel no, vypadá to na první prohru. A zase se nám to pěkně sere. Vyhráli jsme tak dva, max tři zápasy v přípravě, teď nevím. Pak jsme začali prohrávat a to se pořád drží, jako ta špatná forma. Kulak, ne, ani kulak tvrdou ránou. Ještě blíž jsem si schválně popojil. Ještě jsem to tam narval tím příklepem, a ne? Dominik Simon tady úplně jednoduše projede Roy. Dobré, to jsme ještě nějak zvládli. Kulák, Matthew Joseph, Kulák, ale já tu prostě nemám, a faul, dobré. Přesilovka, 6 minut 23 vteřin před koncem, no. Kdybychom ji využili, tak teoreticky ještě o nějakém obratu uvažovat můžem. Ale musíme tu přesilovku využít. Namestníkov gol! Nazdar! Vláďa Namestníkov. Let's go. Využitá přesilovka. Zase jsme začali prostě hrát pozdě, ale já věřím, že to zvládneme. Já tomu prostě věřím. Je to první gol teda v historii Webeku. Stává se tím Vladislav Namestníkov. V
se pojďme pokusit o comeback. Pojďme to zkusit vyrovnat. Nevím, proč mi to nejde přepnout, takže si tady znovu musíme koukat na ten krásný gol, což jako nestěžuju si, pěkná střela. Pěkná střela. 1-3. Bylo by to lepší, kdyby to třeba bylo 1-1, ale 6 minut na 2 góly. To se dá zvládnout. Kdybychom ale málem nesměli dostat gól, že teďka. Ale pojď, hol. Škoda. Neprošlo to. Kdyby to prošlo, tak věřím, že to byl gól. Kreider, ten mě tady úplně sundá. Ježíš, já mu to ještě prostě tam sklepnu na tu hokejku. Utivara. No, tady zrovna tak blbě vystřídali. 3 minuty. A je tady vrána. Tady vrána, který vystřelil pouze do prostřed brány. Což prostě není ono. Není to to, co potřebujeme. Van Riemsdyk z otočky. Ne. Minuta 47. Střelil první gol v historii organizace Vláďana Mestníkova. Je to tak? Je to tak? Huh. Pojďme, já věřím, že to zvládne. No. Hrané vazování. Gudas. Ještě na Mestníkov, pojď. Ještě jednou to zkus, ne, on ten puk nechá za sebou. O, Gajego. Stone Race, pojď. Proč tam ta nahrávka, proč tam? No to ne, to už je konec. Jo, krása. Kdybych toto mohl taky tak udělat, tak nemusím řešit a bylo by to. Není z 1-4. Oši, to je tragédie. Tragédia. Stephenson. Reeves. Ještě si klidně dej další gól, jako mě to nedělá problém. Mě to problém nedělá. Klidně si ještě další gól dej. Reeves. Háč. Mrázek. Ale teď už mi to je celkem jedno, jestli to mráze chytne nebo ne. Je to 4 sekundy před koncem. Jasná prohra už. No, konec. Konečně skončila ta tragédie. Rychle přepnout, rychle vypnout. Lidi, pokud se vám tohle video líbilo, dejte samozřejmě like, odběr, koment, ale pochybuji, že se vám tady tohle mohlo líbit, ta prohra. Nechápu. Ano, teďka mi to tady vyjelo, vy už to nevidíte, vyhodnocení cílu majitele, nesplnil jsem to. Já vím. Příští zápas teda proti New York Islanders, doufejme, že dopadne lépe a ahoj.